číslí teď odešla videa a máme tu 600 na půjdu, od fanuchu. Tak jdeme si to přečíst. Ahoj, tato mapa je určená pre Adamuza. Madeby Big Shock 90. Počkejte. Ne, Big Shock 99, to mi něco připomíná, bože, já nevím co. Já se na to vzpomenu, já vím, něco mi to připomíná. Jo, já jsem si říkal na to tvoje intro, ty vole, to tvoje intro, to je prostě boží. No tak jdeme už rád. Tady crafting double. Vypadá to, že už to bude pěkně epická mapa. Má to být prý adventure mapa. Chyba. No, aká je moje oblíbená farba? No tak máš tady chybu, protože tady byla pačka, no tak nic, no. Hej, to je dobrý zamskování. To jsem nevěděl, že koberec se dá dát na to. Takže chybící je docela pěkná. Protože bych si tepl asi červenou. Nebo modrou. Nebo růžovou asi, no. Růžová je přesně tvůj typ. Nebo ty máš oranžový logo, tak možná oranžovou. Ani koment mohu, kde nemáš, nedáš, jo? Jo, ty máš 16 tisíc. Jde se hajat, jat. Jako jsme se vyhajali. Tohle nevypadá moc na ten, na adventure, to vypadá spíš jako parkour. Doufám, že to zase nebude nějaká mapa na 0 minut. Prostě já nemám rád mapy, co jsou na 3 minuty, prostě, že to tam odprcáte rovnou. Jo, tak já si dám Game Mode 1. A zaletím si pro věci, jenom abych byl takový boháčisko. Mečíky kde? Kde je Mečulda? To mi zmizel Mečulda. Tady je. Tyve, ten se odprcáš nějak daleko, ne? Že, kam se zase zmizel? Johan je Buglej. No já se jmenuji Buglej, tady můžete vidět, že je Buglej jak moje sušená prdel. No tak tady si dáme zase Game Mode 0, nebudu podvádět, protože to nevypadá, tato mapa nevypadá nějak na těžkotu. No teďka tady, proč si teda nevezmeme žádlo? Kdybychom hápali, tak... No počkat, ale kdybych hápal a nezabilo by mě to, tak jak se potom dostaneme tam nahoru? No to by mě taky zajímalo. Tady se koukám hrál s TNTčkama. Doufám, že tam nebude nějaká pas s TNTčkama, protože už to začíná být velice. To si až vedle, ne? Ty jsi varlatec obecný, ty vole. No, fakt děkuji. Ty vole, ale lapis a voda vypadá teda koukám docela pěkně stejně. A nebo taky vypadá, nebo aspoň si to myslím, že vypadá hodně stejně jak voda, teda hodně podobně. No, prdel, no. Voda a... to jak se jmenuje, tamto vidíte, ten vesmír, nebo co to je. Jo, tak TNTčka tam na mě máš na stražení. Tak to si můžeš vycucat peříčko, no to ne. To bysme si nerozuměli. Takže ty mi tady chceš nastražit takovouhle pasťandu. Tak kudy teď. No. Jo. Good. I am happy, Because. This is Yatoral. Jo, jablíčko mám taky. Dobrý. To je můj oblíbený Let's Player. GoGo Man TV, Selassie a Minecraft. Jo, GoGo Man TV. A Selassie ne? No Minecraft, to bych se díval. Dávaj si pozor. Minové pole. Nevím, že na tady straně nebude chytý. Jo, tak tady to vidím. Do...
Tak koukám, že tohle si velice nedomyslel, ale je to docela prdel. A taky by si mohl zamaskovat toto, aby tady nešli vidět ty jintička. Tak to vyřešíme následujícím způsobem. Takže žraní, skočení na tento psychický blok. Máme to. Ouzarek. Čekat, to co zle tohle jako mělo být, nemusel jsem mohl spadnout rovnou. Kytury. Děkujem za zahraní, byla to kratší mapa a ahoj. Můj server MCV. Jo, tak to mě nezajímá. A, no to je teda nádhera. Takže, přejdeme k hodnocení. No, takže tahle mapa byla sice jako dost jako prdelečná, jakože myslím, že v ní bylo dost zábavy. Jakože ten chytrý majitel to nedomyslel. No, takže, ale jako, no, hrozně nedomyšlených věcí tady bylo, jako třeba například ty TNTčka. Takže, zase to, že jsem nemohl vědět, kde to je, no. Že nedomyslel si tady to, že no, si zaspat tu díru. Jo, nebo si dát anti-TNT a pak to zrušit. No, třeba na serveru byste měl šupsnout. No. A... No, takže... Jo, mapa byla dost krátká. No, no. Tak ti dám asi 5 bodů, no. Protože tohle to nebylo sice nic extra, ale... Jako... No, každopádně děkuji, že jsi mi tu mapu poslal. Každá mapa potěší. A pokud mi i ty chceš poslat video, tak vole mi, okamžitě ho pošli, vole. Teda vyhodu jeho hovna, co to tady měl, co se rádi. Víte co, myslím. Klobásu. Ne, tak mi to prostě dej na, ulož to na Mediafire. Ulož to už mi konečně papa. No, ale radši bych na Mediafire, ale je to úplně, v podstatě úplně. Takže děkuji, že jsi na tohle video podíval a... Džus! Pomerančový!